chtěl bych říci, že premiéra Bílých nocí byla na první svátek vánoční 25. prosince 66 a že, jak píší archivy, 60. léta byla zlatou érou vlastně české rozhlasové režie a rozhlasové práce vůbec. A my máme to štěstí, že představitelé hlavních rolí, hlavních dvou rolí jsou teď tady mezi námi. Je to skoro už 50 let, co se natáčely Bílé noci a přesto asi ve vzpomínkách stále to natáčení zůstává. Jak vzpomínáte na tu dobu? Zůstávají v člověku, nemyslím jenom obecné vzpomínky, ale zůstávají doteky a pro mě jedním z těch velkých doteků je nástěnka Fjodora Michaila Dostojevského z Bílých nocí. To hlavní tady vlastně ani nepadlo. A to je mimořádná osobnost režiséra Josky Henkeho. Kdyby nebylo režiséra Josefa Henkeho, hloubky jeho nesmírně svědomité přípravy, do detailu promyšlené kompozice citlivého, a tohle je moc pro herce důležitýho, laskavě inspirujícího vedení nás dvou, Snílka a Nastěnky, nikdy by nevzniklo dílo tak kouzelné. Rádio mělo štěstí na skvělé režiséry. Na prvním místě musím jmenovat Josefa Henkeho, který už v 90. letech usiloval o vydání této nahrávky. Teď už se bohužel toho vydání nedožil, což je mi samozřejmě moc líto, ale myslím si, že z toho pomyslného režijního a uměleckého nebe se na nás dívá a že má velkou radost, že ta věc nakonec možná díky té CD verzi a díky vydavatelství Radioservis, kterému za to opravdu děkuji, protože v dnešní době vydat ruskou klasickou literaturu a ještě komorní ke všemu, to je velká odvaha.